Mě třeba fascinuje, když ve své ordinaci slyším muže, který tam přichází a říká, že teda jeho manželka už ho, ne, už to není ono a má tady milenku a to je naprosto úžasná a má to a to a je prostě hodně mladá a vůbec není na peníze, vůbec si ho nenašla, protože je velice úspěšný a, a jako jeho největší pozitiva jsou, že bude úžasná matka a tak dále a teď mi líčí, co všecko jako je, jaká je, ale ve skutečnosti jsou to jeho očekávání Existuje ešte skutočná láska a dá sa niekomu veriť na že s ním vieme prežiť celý život. A vôbec ako úlohu zohráva sex v našom vzťahu? Je naozaj veľmi dôležitý? Tak na tieto otázky nám dá dnes v topky podcaste odpovede aj moja dnešná hostka vynikajúca a sexuologička a psychologička Laura Janačková. Pozdravujem tě, ahoj. Ahoj a dobrý den. <laughs> Vítej u nás v Topky podcaste, jsem velmi ráda, že si přišla. Vnímám tě už dlhšiu dobu ako velmi známou osobnost, která se právě venuje týmto témam. A je komerčnejšou formou, vydala si několik zaujímavých knih. Názvy má velmi zaujaly. Uh, muži chcou milenky, muži chcou potvory. Takže, čo je na tom pravdy? No, všechno, ale já za to nemůžu. <laughs> protože proč muži chtějí potvory? Oni ve skutečnosti říkají, že by chtěli strašné hodný, strašně hodné holky, ale ty potvory je nakonec dostanou nebo si je vybírají. A je to proto, protože když hodnotí ženu, tak často, když takhle sedí a projde nějaká žena, tak oni si řeknou: To je ale kus. A vlastně ten kus je ta potvora, protože to je krásná, úspěšná a s sexy. Jo, a samozřejmě k tomu patří ještě sebevědomá, takže ženy mají nad, nad, čem pracovat. No a takové ženy to s těmi muži umí líp, pokud vysílají samozřejmě submisivní signály. <laughs> to si jinak já všímám, že ženy, které vedě dobré manipulovat s mužmi, tak jsou úspěšnější v tých vzťahoch, jako také ty naozaj dobré, submisivné ženičky, které se naozaj starají o celou domácnost. Čiže je to naozaj o tom, že žena nemusí být až taká poslušná voči tomu mužovi, že je to tak lepšie? Uh, nevím, jestli nemusí být poslušná. Určitě muži by si přáli, aby byla poslušná a v dnešní době už to poslušná moc není. <laughs> Ale uh, žena by měla být chytrá a moje babička říkala, že jako je důležité vládnout nikoli v hlavou, ale hýbat tím krkem muže. To znamená být ještě chytřejší a trošičku napřed o jeden tah před mužem, protože pak muž má pocit, že je muž a že řídí domácnost a řídí všechno, ale vlastně žena je spokojená, protože to je podle toho, jak to ona chce. No o té poslušnosti se teraz nerozpráváme v smyslu, že žena tu teraz má plnit všetky příkazy, které dají její partner, ale... Samou... Já už jsem se lekla, tak jsem ta sexuoložka, tak jsem se lekla, kam to míří. Ale nie, ale samozřejmě ide o to, že možno aby nebylo ticho v některých situacích, lebo některé ženy jsou také, že že sa možno neozvu na nějakou krivdu, alebo na něco, čo jim překáží v tom vzťahu a potom se stíží, že nefunguje to tak, ako by si predstavovali. Ale nepovedia to přímo tomu partnerovi, ale hovoria to možno svým kamarádkám. Určitě a někdy je to ještě tak, že uh, oni mají velká očekávání a tím, že mají velká očekávání, tak potom jsou sklamané. A je to právě tím, že očekávání ale neřeknou nahlas přesně co chtějí. Myslí si, že ten partner by to měl odhadnout, že by měl tušit, co chtějí a že by vlastně jim to měl nějakým způsobem nabídnout. Ale mnoho mužů neumí číst vlastně tady ty podtexty, které nejsou vyslovené, ani eh, emoční cítění té ženy a potřebuje, aby jim člověk řekl přesně, co chce a pak jsou schopni možná udělat ženy šťastné. Čiže třeba se s mužmi rozprávat na rovinu. Uh, a je to nepříjemné, No určitě, anebo si hrát v rámci flirtu. To je také důležité, protože když si nehrajeme a je to jenom takový ten rozhovor obchodní, tak potom nám tam něco bude chybět. Proto nám tam bude chybět to koření, o kterém si mluvila. To, kdy si vlastně ty dva hrajou a pinkají si ty míčky mezi sebou a je tam to napětí a z toho potom vznikají ty další chemické procesy od, od procesu štěstí až po zamilovanost a tak dále. No hovoríš o tom tak štěklivo, celkom príjemne. <laughs> Veľmi ma to baví, akým spôsobom to rozprávaš. A ja som už aj v úvode spomínala ten sex, že nakoľko je dôležitý v tom vzťahu. Lebo niekto zase povie, že ale nemusí nemusia mať ani dobrý ten sexuální život, hlavná vec, že je tam dobrá komunikácia, tým pádom ten vzťah funguje dobre. A niektorí povedia práve opak, že musí tam byť dobrý sex, lebo inak to partnerstvo nebude fungovať. Tak ako to je? Hmm, já si myslím, že to je hodně individuální, ale určitě ten sex by měl fungovat. Protože ve skutečnosti je to tak z té mé praxe, že máli člověk problémů v sexu, tak je otázka času, kdy bude mít problémy ve vztahu. A máli zase problémy ve vztahu, tak je otázka času, kdy bude mít problémy v sexu. Takže ta provázanost tam určitě je. Akorát se může měnit v různém období. Určitě nejvíc sexu si užíváme, když jsme zamilovaní. A pak po postup času jako se mění i ta sexuální apetence, má na to vliv stres, hormony, celá řada i mnějších věcí a dokonce i třeba hádky a vzájemný pocit právě té vzájemnosti a porozumění. Ale člověk je tvor sexuální od narození až do konce života. Takže sex určitě hraje roli dokonce i u důchodců, i u osmdesátiletých staříčků a babiček. <laughs> No, uh, ty si sexuologička, možno, s akými vecami sa ľudia obracají práve na sexuologů? Lebo tak keď sa možno spýtam niekoho, tak. Uh... Možná bych ani nevěděl, že s jakými problémy lidé chodí za, za osobami, jako si ty. E, nejčastější je to celá řada dysfunkcí, které je přivede. Tak e, od dysfunkcí typu mužů, třeba erektilní dysfunkce, které můžou být způsobeny jak teda z oblasti, že to můžou mít po lékách nebo v souvislosti s nějakou nemocí, nebo jsou prvním příznakem dokonce třeba vysoké hladiny cholesterolu nebo vysokého krevního tlaku, ale také můžou být třeba právě ten Psychický podtext, že muž třeba chce podat úžasný výkon na začátku vztahu nebo právě s novou milenkou a jak se na to tak strašně soustředí, tak se soustředí, aby podal ten výkon, takže na sebe, je si už dostatečně je pevný a jestli už to dostatečně půjde. A čím víc se soustředí na sebe, tak vlastně tím víc to nejde. A jak to nejde, tak pak se cítí, že selhal, že zklamal. No a někdy se to opakuje i příště, protože příště potom má strach a zase se pozoruje, jestli už to. Do, je dostatečně pevný a může zklamat znovu. No a tudíž potom má problém, protože se bojí těch vztahů, bojí se toho selhání. No a tak se s ním můžeme setkat právě v ordinaci. Začali se lidé obracet s týmito problémami na těba víc v poslední době, nebo stále to bylo také rovnaké? Já si myslím, že problémy sexuální provázejí člověka vlastně od začátku, takže vždycky byly problémy sexuální jak na straně mužů, tak na straně žen. V poslední době spíš je to tak, že jsou lidé otevřenější. Takže třeba muž přivede ženu za ucho pomalu, abych ji opravila, protože s ním nechce spát tak často, jak on by si představoval. Takže pořád je vidět, že sice jsou otevření, ale někdy málo edukovaní. A někdy, když se mužů zeptáme na nějaký konkrétní věc, třeba jakou jeho partnerka má orgasmus, jestli vaginální nebo klitoridální, tak se zamyslí a pak hluboce řekne, že oba. A ve skutečnosti to není pravda, protože když se zeptáme partnerky, tak partnerka řekne, že má třeba jenom klitoridární. A muž si potom představuje, že sex je soulož, ale ona přitom není uspokojená. No a když to neřekne a nenaučí ho, aby měla i ona radost ze sexu a užívala si ho, tak potom to může být důvodem právě toho, že ne vždycky je ochotná k tomu sexu. No a lenže to je další problém ten teda hovorím z té ženské stránky, že muži e, nie sú ochotní počúvat takéto kritiky z této strany, že ako to povede tak, aby to e, vyznělo normálně, aby to pochopil dobré, aby se na to neurazil, e, aby jsme sme, aby věděli o této téme vůbec komunikovat. E, já si myslím, že kritika nikdy není dobrá a nikdo ji nerad poslouchá. Tak já bych to zahájila prostě obyčejným faktem, že mě těší, já mám ráda, líbí se mi. E, tohle dělá dobře, takhle to je skvělý. A naopak právě tou pochvalou to povede k tomu, že muž to velice rychle zvládne a pochopí. Mnoho mužů se stěžuje na to, že například ženy předstírají orgasmus, ale podle mě to robí a hlavně kvůli tým mužům, aby oni byli spokojní. A říká se dokonce, že podle výzkumu velkého, který byl prováděn v Čechách, až 82% žen někdy v životě předstíralo nebo předstírá orgasmus. Těch důvodů je několik. U té mladé generace je to třeba proto, že si myslí, že u nich něco není v pořádku. Že by to měli cítit, ale necítí. To znamená, že třeba vůbec ne, nevědí, že třeba dosahují org orgasmus jenom přes drážděním klitorisu. A vlastně pak si myslí, že by něco mělo fungovat. Tak se snaží být i oni výkonné a dobré, a snaží se toho může uspokojit. E, některé ženy zase říkají, že to chtějí mít rychleji za sebou, takže těch důvodů je celá řada. E, ale. Některé ženy to třeba dělají, aby doma nebyl, ne, doma neměly klid, ale já bych chtěla říct, že proč se zaměřujeme jenom na ženy. Ví se, že 12 až 16 mužů také předstírá orgasmus, takže jako jsme na tom gendrově vyváženě, akorát ženy někdy chtějí, aby ten muž byl šťastnější a aby si užil toho a měl pocit, že ta žena je také dobrá milenka. No, realita je taká, že veľa žen například ten vaginální orgasmus ani nemá, je to, realita, je to normální normálna realita. Je to normální normální věc. Ano, přesně. Protože když se podíváme na ty procenta, tak zhruba je to tak, že 70% má klitoridární orgasmus. Nějakých 23% má buď vaginální nebo smíšený a 7% nemá celoživotně žádný orgasmus. Takže vidíme, že 70% žen má klitoridární orgasmus. Takže tady budeme osvětový a doporučíme mužům, aby se zaměřili na klitoris ženy. A těsně předtím, ještě než bude soul a když uspokojí předtím ženu, tak jako určitě jí to bude bavit a určitě příště bude chtít zase, protože tak se pozná vlastně ten nejlepší milenec. No to, kdo to je, no přece ten, se kterým prožívám skutečné orgazmy. No, no, presně o tom to je, že je to hlavně o té predohre, co se týká Žien, hej? že možno ta žena by ani nepovedala, že nemá chuť na sex, alebo možno, že robí to len z povinností, ak by tam možno to hranie bylo, ale tak, ne neždy, samozřejmě se sa to možno dá, se to chce, ale, ale ženy si to prostě vyžadují. Možná je to proto, že ženy jsou víc emoční a potřebují blízkost, potřebují pozornost, a potřebují a také jsou auditivně vzrušivé. Takže když v rámci té předehry ten muž jim něco hezkého šeptá do ouška a vlastně jim lichotí, tak samozřejmě ta předehra je potom vášnivější a že nám se to víc líbí. A když se jim to líbí, tak se vylučuje hormon ocytocin a to se říká, že je hormon vzájemnosti. To znamená, že příště budou chtít zas, takže mužům se to určitě vyplatí. Super, rady, Laura. Dobre, ale keďže Topky podcast nevysielame po 22., tak sa musíme vrátiť späť na zem. A budeme sa ťa pýtať možno také nepríjemné otázky, ale v zmysle tých našich vzťahov. vzťahov sledujeme v poslednej dobe, že naozaj sa veľmi často rozpadávajú rodiny, je veľa rozvodov, veľa rozchodov. V minulosti to tak nebolo. A prečo je tomu teraz tak? A těch důvodů zase může být celá řada, můžou být z vnějšku, můžou být vlastně už dány geneticky, že dneska už se s tím člověk nějak nemazlí a že prostě má gen promiskuity a nechce dlouhodobé vztahy. Ale já si myslím, že ten hlavní problém je v tom, že ta spotřební společnost se dostala v rámci spotřeby i do vztahu. A že lidé nejsou ochotní něco napravovat, nejsou ochotní něco opravovat jako takové a bez problému prostě to vymění, když je to přestane bavit čímž pádem, že se ani nesnaží, aby vlastně ten vztah fungoval dál a aby třeba vyhledali odborníka nebo aby řešili ty problémy jako takové, ale v momentě, kdy se cítí nešťastní nebo nespokojní, tak ho ukončují. To je jeden z důvodů. Druhý důvod, který pramení z té spotřební společnosti, je právě také to, že je velký tlak na výkon, takže jsou velké stresy. Muži i ženy se snaží zabezpečit ty rodiny, zabezpečit sebe, za, za, za o, obstarat si třeba vlastní bydlení a tak dál a tak dál. A když toho mají takhle moc, tak nejen, že ten stres neprospívá tomu dobrému vztahu v doma, protože člověk přijde domů a když je napětý i napětý, tak jedná obranými mechanizmy, což je agrese nebo sebelítost. Takže pak stačí malinko a doma může být právě ta vlna nevole a nepochopení, protože oba mají pocit, že dělají maximum pro vztah. Muž tím, že je v práci strašně dlouho a vlastně nosí domů ty zdroje a že na tím, že má pocit, že se muž nezajímá o domácnost a že vlastně jí nepomáhá, protože ona buď je na mateřské, což není dovolená, bych tady chtěla upozornit, anebo chodí také do práce a tudíž z toho vznikají, z toho přerozděrování rolí a z té realizace těch rolí v tom, že ty očekávání jsou různá, potom celá řada problémů. No a Další věc je, že nezbývá čas na to budovat vztah. Takže mnoho párů, které vydrží ty základní a na začátku rizika, které do toho vztahu jdou, tak se dostávají do problému, že když mají rodinu, tak se snaží starat o tu rodinu, o to, aby ji zabezpečili ty problémy vedle, ale Nenajdou si čas na to, aby měli společné zážitky, aby třeba ty děti dali e, svým babičkám nebo aby je dali stranou a třeba vyjeli si s tou partnerkou, e, se svojí ženou nebo se svým mužem, vyjeli si někam na prodloužený víkend, šli spolu do divadla, aby měli o čem si povídat, aby měli pořád něco, na čem můžou dál stavět. Jestliže stavíme pouze jenom na rodině a nemáme čas na sebe, tak postupem času dochází k potom v tom vztahu k problému, protože ten vztah vyhoří. A vyhoří a tím potom je větší šance pro ty milenky a milence, které okolo číhají, pokud jsme úspěšní. A samozřejmě ty nám nabízejí jiné možnosti a nabízejí nám právě to, co už doma vyprchalo. Úctu, to obdiv, chválu, uh, úžasné zážitky sexuální, protože všecko je nové. A vlastně na tom začátku vždycky je to tak, že ten druhý se nám zdá dokonalý, úžasný. A když si to nemyslíme na 100%, tak si to dokážeme namluvit. Já jsem už počula také e, skeptické názory v zmysle, že ak je něco pokazené, tak na co to opravovat? Tak jít do té opravy ještě snažit se budovat ten vzťah, alebo radšej začít od znova? E, já si myslím, že to nejdůležitější je uh, správně si vybrat partnera. Pokud si ho vyberu správně, tak uh, je dobré opravovat vztah. Uh, pokud mám rodinu, tak je nutné opravovat vztah. Protože ten, kdo to nejvíc odnáší, jsou právě naše děti. A odnáší to nejen psychicky na základě traumat, na základě toho, že mají oba rodiče rádi a málo který rozvod proběhne tak, aby to nenarušilo ty vztahy. Ale i když to nenaruší a byl by ten rozvod naprosto optimální, tak samozřejmě už třeba střídavá péče nebo to, že domov se roztříští, že někde na opačných koncích vznikají noví partneři, Rozšiřuje se rodina, tak to má vliv i potom na ty vzorce chování, které si to dítě přenáší. A dokonce některé výzkumy říkají, že ta e, rozvodovost je vyšší právě u rodin nebo u lidí, kteří zažili i rozvod nebo zažili prostě nějaké nedobré vztahy v těch původních rodinách. Takže myslím si, že pokud si dobře vybereme partnera, tak vždycky stojí za to jako ten vztah začít opravovat. Z mé ordinace, když mám Vezmu si, že mám skoro 30 let praxi v rámci partnerských vztahů a sexuality. Víme, že nejčastější problémy jsou právě v sexu a také v komunikaci. A většinou, ve většině případů tyhle problémy se dají opravit. A myslím si, že to stojí za to, protože ten vztah, který může být celoživotní, tak má spoustu pozitiv a má spoustu krásných chvil a nejen chvil, ale vlastně vyvolává v nám i dobrý pocit, protože vlastně člověk je šťastnější. A prokázali to i velikánské výzkumy, které se byly zaměřené na vztahy a tam právě se ptali, kdy je člověk zdravější a šťastnější. A Přišlo se na to právě, že to nejdůležitější v životě e, jsou vztahy. A člověk to řeší i na konci života všude. Takže když budeme mít kvalitní vztahy, budeme šťastní. A nemyslím si, že tam, kde se rozvádíme, e, tak toho partnera můžeme ustřihnout tak, že bychom ho už nikdy neviděli. Ale vlastně pořád přináší nepokoje, a naše očekávání v těch dalších vztazích se nemusí vždycky vyplnit a žádný vztah není jenom růžový. Je to, o tole komunikaci, úctě, o porozumění, které z toho všecko vzniká. A z toho potom je láska jako taková a ne intoxikace a zamilovanost, která je vlastně stejná, jako kdybyste v podstatě byli pod pervitínem a odezní za dva, tři roky uretardovaných a pak, když není nic, tak prostě odezní. Ale když pracujeme společně na vztahu a ten vztah je kamarádský a je v něm i vášeň a máme si co říct a máme se jako partneři a, a vlastně vnímáme svoji blízkost a oporu, tak na tom už se dá stavět nejen rodiny, ale všechno. A potom platí to, co se říká v pohádkách, že láska i hory přenáší. <laughs> mm -hmm. Velmi idylické, uh, lebo už len to, že vybrat si dobrého partnera. Veď každý z nás si vybírá dobrého partnera. Nikto si nechce přitáhnout někoho zlého do svého života. A potom už když prichádza k tomu rozchodu a uh, tak se zvyknu pýtať tých mužů alebo tých žien, že uh, že čo si bol slepý, koho si si bral alebo za koho si sa vydávala tak ďalej. He. Ale, lebo už sme vlastne e, v princípe pri tom, že veľmi veľa manipulátorov a toxických ľudí je na začiatku tiež velmi príjemných a práve tam sa objavuje ta vášeň, hej, ktorú človek možno nikdy nezažil. Může to tak být, takže ale ne, neříkejme, že většina lidí je psychopatů nebo manipulátorů, ale e, některou věc, ve některé věci hraje role také chemie, že si čuchneme a prostě se zamilujeme <laughs> a, a voníme si tak, že si nemůžeme odolat. Ale ve většině případů to často bývá proto, že myslím, že někdy i ženy nevědí, co chtějí a nedají pokoj, dokud to nedostanou. E, to znamená, že vlastně nevědí, co vůbec, jakého partnera by hledají. A pak si vybírají z nějakých dvou, třech, který se zrovna v té době okolní vyskytnou. No a pak jako je samozřejmě riziko velké, že ty, co se vyskytnou, tak nebudou ty správní, protože okamžitě nastartuje čich, sex, zamilovanost a zamilovanost dává růžové brýle a když má růžové brýle, tak ten druhý se jí zdá, že je naprosto dokonalý, protože vlastně si to sama sugerovává. A Hlavně chce to vidět, podřizuje své chování e, k němu a tak dále. Takže já myslím, že na začátku toho vztahu, když do toho chceme jít odpovědně, tak e, bychom si měli udělat jasno. Za prvé, koho hledáme, a hned za druhé, co my nabízíme. A pak se soustředit na ty důležité věci, e, které jsou pro nás důležité. E, a protože to každý člověk má jiné, a zkontrolovat, jestli to má a jestli to má díky činům. Nejenom díky tomu, že o tom povídá, ale díky skutečným činům, že se to opakuje v tom vztahu při společných zážitcích, při společných setkáních, že můžu opravdu říct, ano, tuhle vlastnost má. Protože mě třeba fascinuje, když ve své ordinaci slyším muže, který tam přichází a říká, že teda jeho manželka už ho, ne, už to není ono a má tady milenku a to je naprosto úžasná a má to a to a je prostě hodně mladá a vůbec není na peníze, vůbec si ho nenašla, protože je velice úspěšný a, a jako jeho největší pozitiva jsou, že bude úžasná matka a tak dále a teď mi líčí, co všecko, jako je, jaká je, ale ve skutečnosti jsou to jeho očekávání, protože jeho manželka doma už je úžasná matka, stará se o jeho děti. Jeho manželka doma už osvědčila se s ní, vybudoval vlastně e, t, domov. E, ona mu pomohla k tomu, že má tolik zdrojů, protože ona byla ta, která s ním šetřila. Někdy to je i tak, že ona byla ta, která vytvořila jeho image A tak ono dále. se zvládala i vlastní kariéry. Hm. Možná někdy ne, ale někdy jako jenom i ta podpora vzájemná pomůže. A najednou ty muži mají pocit, že je to všechno moje. A oni to i tak říkají, oni berou milenku třeba na chalupu a říkají, jedeme na moji chalupu, moje auto, moje. A nemluví naše, protože to už by ženy, kdyby říkala naše, tak už by ženy zbystřily a řekly si pozor na to, tak jako, jaký je ten vztah, jako mám šanci, aby ten vztah byl pak jednou můj, ten partner můj. A třeba je nenapadne, že i ti, kteří jako odcházejí od svých žen a volí jiné ženy, tak z role milenky teda a berou si ji potom za svoji ženu, protože milenka potom třeba vyhraje. Takže tam je i to riziko, že to udělají příště. Tak uh, myslím si, že i my ženy jsme proti sobě, místo aby jsme drželi spolu a že nepřispíváme vlastně k tomu šťastnému životu obecně. Teraz samozrejme možno uh, niektorí aj tak zamyslia nad tým, že ale veď nepodvádzajú len muži, podvádzajú aj ženy, samozrejme, ale keďže jsme tu my dvě ženy, tak rozprávame z, z, toho nášho pohľadu, lebo ja sa napríklad stretávam aj s tým v poslednej dobe, že registrujem veľmi veľa ženatých mužov, ktorí si takto, že hľadajú nejaké milenky, alebo ako se hovorí, že jednorázovky a potom sa vracajú späť k tej manželke. To je taký novodobý fenomén. Uh, to není novodobý. <laughs> to je už léta, léta a evolučně jasne daný uh, faktory Až nemají to problém ani přiznat, že ano, som ženatý a No, přesně tak, protože oni mají pocit, když to, když to vymezí na tom začátku, že se chovají morálně a charakterně. E, tahletan, tohle vzniká vlastně proto, že muži touží obecně evolučně po větší variabilitě žen a tudíž jako jsou schopni taky od sexuálních vztahů. Jde jim vlastně jenom o sex, o to, aby si užili, o ten adrenalín, o zážitky, o to, aby e, jako fungovali v tomhletom, ale jsou už spokojení doma, protože tam mají nějaké zázemí, nechtějí měnit své domy, nechtějí se soudit o majetky, nechtějí ty věci, ale když je doma klid, tak vědí, kam patří a vědí, jaká je role milenek. Pak to v podstatě neohrožuje ten vztah, pokud se ten muž chová tak, že má úctu ke své ženě a není, není to tak, že by někdo cizí řekl, že má milenky, že má, že prostě se chová tak, že už na veřejnosti chodí nějak, Sní a že jí to ohrožuje v tom, že by jí někdo cizí začal říkat, hele, podívej se, on si tě neváží, on někoho má, on dává někomu jinému přednost, dělí se o něj čas, dělí o něj čas a tak dále. Takže tyhle ty muži, když mají jasno, tak málo kdy mají sami problém a málo kdy vyhledají odborníka. Ale problém nastává, když se Tihleti muži setkají s nějakou potvůrkou a zamilují se do ní. A v ten moment, když chtějí měnit ty role, manželka Milenka, a chtějí vlastně si tu druhou dát jako manželku, tak začínají ty velké problémy. A často je to tak, že muži jsou natolik intoxikovaní, že někdy můžete říkat horem dolem, že se dopracují k horším výsledkům, stejným výsledkům, anebo že prostě nikdy to není ideální a že si na sebe šijou i byč, pokud jim je třeba 55 a pořizují si ty mladé dívky s těmi a nové rodiny a malé děti, tak že si třeba vůbec neuvědomí, co všechno je čeká, že je to neomladí. <laughs> Ale Oni to nechtějí slyšet, protože mají pocit, že žijí intenzivní život a skutečně, že je to o mladí a jsou jasnější, živější, užívají si těch nových dětí daleko víc a užívají si toho života, protože vlastně se pohybují už v tom rádiu těch mladých. No a teraz také té moje téme, o které jsme se rozprávali. Já jsem tě počula rozprávat na jedné konferenci, kdy jsme se rozprávali vlastně o manipulátorech, ale dvou ta otázka je ta, že kedy je pre a žena nejvíc atraktivná? Ty jsi to tam tak krásně opísala, tak povedz všetkým nám, jako to vlastně je. No, teď myslím, že hodně, hodně posluchaček jako zklamu, ale já bych chtěla říct ze vzhledem k tomu, že mě je taky už 57, 8 let skoro, takže jako teď budu mluvit jako proti sobě a mně se to týká, ale já za to, milé dámy, skutečně nemůžu, to jsou prostě všecko jasně dané výzkumy a evolučně dané fakta. Takže žena je nejkrásnější od 16 do 22 let. To je její nejvyšší atraktivita. Příroda to zařídila tak, protože v té době je v podstatě nejvíc plodná. Atraktivita žen klesá s věkem, protože ztrácejí plodnost. A tisíce let podvědomě muži mají v těch svých hlavách ty věci, podle čeho vlastně hodnotí tu ženu a hodnotí krásu ženy. Od těch 22 do 35 je pořád ještě plodnost velká, takže že pořád ještě atraktivita je na vysokých mírách. Pak následuje malinký pokles, okolo 40 prudčeji a okolo 50, když docházíme do přechodu, tak značně prudce. No a hledala jsem výzkumy, protože všude v médiích tvrdí, že to tak není, že můžeme být krásné v každém věku, jisto, jistě. Pomineme-li tedy fyzickou atraktivitu hodnocenou muži, e, ale pomine, jako, protože krása ženy je nejen její obál, ale i vnitřek určitě. Ale tady z toho pohledu pouze fyzické atraktivity, to prostě tak je a vypovídají nám o tom třeba i sexuální fantazie našich mužů, kde je blondýny, zrzavý, černovlásky, všechno ale často ženy pouze do 35 let. Tak to je. No, takže co nám ženám zbývá? Předstírat trvalou atraktivitu to nám jde velice dobře a snažíme se pořád e, využívat těch poznatků těch tisíce let, že víme, co tam ty muži mají a podle čeho to hodnotí a e, tak se můžeme malovat a upozorňovat na určité křivky naše a tak dále. A nebo jak já říkám, a to se ženy vždycky hrozně zlobí, učit se vařit. Protože podíváte-li se zpětně, tak holky od 16 do 22, když jsou krásné, tak si vystačí čajem. Když e, potom do těch 35, tak přiznejme si, že mladé holky tak špagety, určitě pečené kuře taky, saláty určitě, možná štrudl z lízkového těsta, který si koupíme. Od těch 35 začínají omáčky. Omáčky a celá řada dalších věcí smažený taky. Okolo 45 smažený, kynutý, knedlozelové pro. Všechny tyhle ty věci, buch ty, ale jak já říkám, základní pravidlo je nejíst to s těmi muži, protože pokud to jíme s těmi muži, co takhle doma vykrmujeme, tak samozřejmě vykrmujeme i sebe a tudíž se mění i naše atraktivita. No a po té padesáce pak už možná vařit jenom s afrodiziak. Ale není to moc lichotivé pro nás ženy, nerady to slyšíme, ale od jak živa se říkalo, láska prochází žaludkem, takže určitě nám pomůže, pokud se budeme učit vařit. A druhá varianta, předstírat trvalou atraktivitu. A to se snažíme každý den. Takže která z vás ženy se nemaluje. Takže pojďme si říct, co třeba děláte. Mužům se podvědomně líbí symetrická souměrná tvář. To je proto, že aniž by tušili jim to říká, kdyby náhodou eventuálně s tou ženou měli děti, je menší pravděpodobnost, že by měli genetické vady druhou informaci o zdraví, protože když jsme symetrický, je pravděpodobnost, že jsme zdraví. A třetí informace je o věku, protože ztrácíme symetrii, když vlastně stárneme, jak tady ovadá ta pleť a ty svaly jsou povolenější a mění se ten tvartý naší postavy. Takže symetrie. Pak se mu líbí hladká pleť bez vrásek kazů, velké oči dal od sebe, menší nos, plné rty. Já se právě koukám na tebe, takže krásně tě tady můžu popsat. Takže co, my, co my děláme? Ráno jako si sjednotíme pleť tónujícím krémem, takže to je ta hladká pleť bez vrásek kazů. Pak, když se na tebe dívám, máš namalovanou pusu, takže proč si malujeme pusy? Proč vy, ženy, co mě posloucháte, máte namalované pusy. No, protože předstíráte vzrušení. Samičky, když jsou vzrušené, tak jim naběhnou ty rty tím vzrušením. My, když si je namalujeme, tak předstíráme, že jsme vzrušené. Některé mladé posluchačky, tak ty mají. Právě teď možná lesk na rtech, tak představit, že jsou zrušené strašně moc a šlubrikované. Potom si namalujeme oči, černá tuška okolo oka. Když se na tebe dívám, to jsou ty velké oči, ta řasenka je také zvětší, dál od sebe je světlejší eh, světlejší eh, malovátko v koutku oka. No a tmavší stín právě na oko, tam předstíráme, že jsme v ovulaci. Protože samičky, když jsou v ovulaci, tak jim tmavnou víčka. Když se dívám dál na tebe, máš zdravý. Morský Mořský koník se do oranžova zbarví při dvoření. No a opičkám třeba v době estras červená prdelka, aby samiček věděl, že může, že je plodná, tak my si to taky natřeme hezky na růžovo, červeno a tak dále, aby samiček věděl. A milé dámy, to ještě není všechno ještě ke všemu předstíráme trvalý zájem. A to děláme tak, že když se podíváte na obočí a nos, tak u žen většinou je do obloučku. Ale když kohokoliv, co zajímá muže i ženy, a tak nazvednou lehounce to obočí, tam vznikne ta střížka a to je signál neverbální zájmu. No a my ženy, samozřejmě, když se dívám tady na tebe, Ludzko, tak to máš taky vytrhané do tvaru. A ta diagnostika. Vytrhané právě do tvaru tvaru té střížky, čímž párem předstíráš trvalý zájem. Takže teď, kdo z vás jste namalovaný, předstíráte, že jste vzrušené, vzrušené strašně moc v ovulaci a máte trvalý zájem. No a muži ty to odčítají podvědomě tisíce let, tam mají tyhle ty signály, které prostě na ně působí. Takže pak se jim nedivme. <laughs> Laura, uh, už ani nevím, co se tě mám dělat pýtať a nechci jít do nějaké smutné témy, lebo jsi to tak pěkně zakončila uh, s takou celkou aj vtipnou témou. Uh, je to ale realita. Je to tak. Takže aj do, doboru tému jsme dali, si myslím, aj dobré odpovědi si dala a možno ani jsme nevěděli, proč robíme některé věci, jako robíme. Já si myslím, že je strašně důležité, aby i ženy, které stárnou, o sebe dbaly, protože pořád to platí, že muži jsou vizuálně vzrušiví. A když o sebe budeme dbát a budeme dobře vypadat a budeme pěstovat vztahy, tak máme šanci, že ten vztah bude dobrý a kvalitní a že ty naši muži nebudou mít ty milenky a když že budou mít, tak my o nich nechceme vědět, ale budou se k nám vždycky vracet. A jak pěstovat třeba ty vztahy, jenom takové krátké doporučení, e, existuje losádu v poměr. A ten nám říká, že Vlastně hodnotí i to, jaké máme manželství. Takže když řekneme tři pozitiva na jedno negativum, tak máme docela dobré manželství. Když řekneme pět pozitiv manželovi na jedno negativum, tak máme skvělé manželství. No a když to obrátíme a řekneme pět negativ na jedno pozitivum, tak už máme manželství v krizi a je potřeba se nad tím zamyslet. Protože těch negativních informací a těch kritik, jako za celý den slyšíme, Velké množství a právě od toho blízkého partnera, tak tam bychom měli slyšet právě to, co dělá dobře, a ne to, co dělá špatně. A já často, že nám říkám, když někomu říkají, že je špatný, tak se špatný stane, protože je to v našich rukou, jak my budeme vlastně komunikovat a zacházet v rámci toho vztahu s tím naším mužem, protože když mu to budeme říkat hodně často, tak odejde jinam. A když jsme si ho vzali. Určitě je na něm spousta dobrých vlastností, které jenom jsme přestali za ten čas vidět. Tak je potřeba si třeba na chvíli sednout, zastavit se a říct si, je výborný táta, hezky se o nás stará. Když jsem byla naposled nemocná, tak mi pomáhal, takže se na něj můžu spolehnout. Je laskavý, umí se smát, umí mi udělat radost, je úžasný milenec a spousta dalších věcí, které vás teď napadají. Ale když si to uvědomíte, tak mu to nezapomeňte říct. Laura Janáčková, sexologička psychologička. Děkuji velmi taky za návštěvu. Můžete jít krát. Na Naschledanou. <laughs>